vítám vás tady na táboře ve Volyni. Já vás představím tady všechny. Já jsem váš vrchní vedoucí, tohle je oddílový vedoucí, tohle je doktor a tohle je uklízečka. Hej! Doufám, že si to tady všichni společně užijeme. Sakra! Milý deníčku, konečně jsme na táboře. Náš oddílový vedoucí je trochu zvláštní, ale ostatní jsou fajn. Jeden kluk David se ošklivě zranil. Doufám, že bude v pořádku. Nevíš, kde je David? Hele, pojď mě vozil do té nemocnice, kde by tak mohl být? On je asi v nemocnici. To by nám řekl, já se zeptám. No, zeptej se. Ale musíš teď. Dobré ráno, děti. Dobré ráno. Jak jste se vyspali? Nic Kde moc. je David? Jakou jste měli snídaní? No. Já předám slovo vašemu oddílovému vedoucímu, který vám chce něco sdělit. Jak jste si určitě všimli, David včera velice nešťastně spadl, při tom pádu si zlomil nohu. Jelikož by nebyl schopen dalšího nástupu ani žádné další aktivity, bylo nutno, aby odjel domů. Chudák. Ty jo. Rozchod. Hele, to palezmo bylo dobrý dneska, ne? Jo, já jsem chtěla být vrah, že by mě nevybrala. Já jsem chtěla na začátku, že v pohodě. Jo. Deníčku, je to zvláštní. Davida poslali domů. Přesto jsme si to dneska užili. Hráli jsme spoustu her. Oddílový vedoucí asi nemá rád Klárku. A navíc jsem jí dlouho neviděla. Už 2 lidi. No, ale že na Klárku, že? Dobré ráno, děti. Dobré ráno. Předávám slovo vašemu oddílovému vedoucímu. Určitě jste si všimli, že mezi námi dneska nestojí Klárka. Je to z jednoho prostého důvodu. A to z toho, že Klárka porušila pravidlo, opustila svůj pokoj, po večerce samozřejmě, a bylo nutno, aby odjela domů. Ztratili se mě 2 holky. Rozchod. Všimli jste se, jak prostě furt mizí nějaký ty lidi, prostě nejdřív Klárka, potom David, to je prostě strašně divný. Jako to je prostě vždycky prostě Jirka řekne, že něco prostě udělali a pošle a prostě domů už je Což je mimozemšťan. Hej, ale to je vlastně pravda, oni by jako mohou být mimozemšťan. Měli bychom ho jít sledovat. Jo, no hej. Takže jako jestli je to pravda, tak minimálně bude zajímavý to vidět, ale takovým zemilkám se prostě vždycky ztrácejí. Jeden vedoucí, on unesl Veroniku. Myslím, že je mimozemšťan. To není možný. Kde? To se musí prošetřit. Tam, v lese. Pojď. Tady to bylo. Tady Janžíta. Ty jsi unesl Verču. Mám to na videu. O tom teda fakt nic nevím. Ukáž. Sakra, co s tím je? Tady nic není. Tam nic nevidím, tak co si vymýšlíš? Milý deníčku, Klárku dnes poslali domů, protože prý utekla. To by ale podle mě nikdy neudělala. Myslím si,
že v tom má prsty náš oddílový vedoucí. Určitě s ním není něco v pořádku. Dobré ráno, děti. Bohužel, vzhledem okolnostem vás musíme poslat domů. Ten Martin. Určitě s ním není něco v pořádku. Já přesně to back a mimozemště. Jak jsem tak slyšel, tak jste se ptali, kde je Klárka. Určitě jste si všimli, že chybí, předpokládám. Ano. Klárka včera večer porušila jedno z největších pravidel našeho tábora, a to po večerce opustila svůj pokoj. Nebylo vhodnějšího trestu, než jí poslat domů. Klárka musela odjet domů kvůli porušení pravidel, a to, že včera večer opustila svůj pokoj. Určitě jste si všichni všimli, že mezi námi dneska není Klárka. Takže myslíte si, že Jirka je mimozemšťan, jo? Ne. Dobré ráno, děti. Bohužel, vzhledem okolnostem jsme vás museli poslat domů. Dobré ráno, děti. Vzhledem k okolnostem vás musíme poslat domů dříve. Nebyl zapnutý zvuk.